Dobrý den, milí diváci. Utíká to rychle. Už teď máme za sebou čtvrtinu základní části zápasu o titul mistra světa v šachu mezi Vishwanathanem Anandem z Indie a Veselinem Topalovem z Bulharska. Zápas se má hrát na 12 partií a máme za sebou první tři. Za první jsme se ohlíželi s mezinárodním velmistrem Vlastimilem Jancou. Přinesla nečekané rychlé vítězství Veselina Topalova. Dnes se ohledneme za dalšími dvěma partiemi a tentokrát je bude rozebírat mezinárodní mistr Michal Konopka. Dobrý den. Dobrý večer. Ale ještě stejně jako v tom našem prvním setkání začneme kratičkou expertízou, takovým expertním výhledem od jednoho významného šachisty. Tentokrát vlastně šachistky. Judit Polgárová byla v Praze a i té jsme se zeptali, co očekává od mistrovského zápasu. Těžko říct, jak bude zápas probíhat. Oba hráči jsou opravdu silní a oba jsou velcí bojovníci, kteří se nevzdávají. Před zápasem se nedá nic předvídat. Víc napoví, jak se vyvine začátek utkání. Judit Polgárová mluvila o tom, jak dopadne první partie. Myslím si, že už teď můžeme usvědčit z omylu. První partie v podstatě nenapověděla vůbec nic, protože hned ta druhá postavila všechny předpoklady úplně na hlavu, nebo všechny ty prognózy po té první partii úplně na hlavu. Čekal jste, že Anand dokáže odpovědět tak rychle? Já jsem to nečekal, vzhledem k tomu, že na této úrovni je nejčastější výsledek remíza, tak úvod takového zápasu, kdy první partii i druhou partii vyhrají hráči, teda vyhrají bílí a stav 1-1, tak takový úvod je velice nečekaný. Byla by to obtížná pozice, opravdu obtížná pozice pro Ananda, kdyby tu partii jenom zremizoval. Měl takovou potřebu vyhrát? Já myslím, že ještě ne, protože zápas je relativně dlouhý. Tam by se hrálo ještě dalších 10 partií, takže taková potřeba, nutnost zvítězit v té druhé partii nebyla, ale on to dokázal a zvítězil. A když se podíváme na historii zápasů od toho mistra světa za posledních 100 let, tak takovýto průběh měly pouze tři zápasy. Byly to oba zápasy Alechin-Eve v roce 1935 a 1937, kdy vždycky na výhru bílýho odpověděli černí v první partii vítězstvím v druhé partii a srovnali na 1-1. A potom v roce 1961 při zápase Tal Botvinnik. I v tomto zápase tedy byl stav 1-1 po dvou vítězstvích bílých figur v prvních dvou partiích. Jestli si teď dobře vybavuji, tak všechny tři zápasy potom vyhrál ten, kdo první partii prohrál, je to tak? Právě že ne, ty zápasy Alechin-Eve, máte pravdu, tam vždycky ten zápas vyhrál ten, kdo vyhrál druhou partii, ale v tom zápase Tal Botvinnik v roce 61, tam to bylo tak, že první partii vyhrál Botvinnik a druhou vyhrál Tal a byl to odvetný zápas. Takže nakonec se radoval Botvinnik. Tak. No teď se ale pojďme věnovat tomu dnešnímu zápasu. Zápasu Ananda s Topalovem, té druhé partii, kterou si můžeme předvést. Začala Anandovými bílými figurami. Jakou variantu zvolil? Takže Anand zahrál katalánskou, což je jedno ze zahájení, které se mohlo očekávat. D4, jezdec F6, C4, E6, jezdec F3, D5, G3. Je to varianta, ve které bílý fiančetuje svého střelce na G2. A v jedné z podvariant černý bere pěšce na C4 a pak se ho snaží držet, což mělo vlastně místo i v této partii. Topalov tyto varianty hraje obyčejně černými, snaží se toho pěšce udržet a za to má bílý kompenzaci, což vlastně bylo i v naší partii. A přeneseme se do ukázky po 14. tahu černého. Byla to jedna z klíčových pozic této partie. V této pozici zahrál Anand tah dáma A3, který vyvolal poměrně velké diskuze. Já si ale myslím, že to je klasický tah v této variantě, nebo klasická možnost. Bílý prostě mění obránce na E7, černá dáma tam stojí velmi dobře a
kryje důležitá černá pole a po té výměně dam právě budou ty černá pole slabé. A toto je prostě varianta, ve které nevadí to, že bílý mění dámy. Ten jeho tlak trvá i v koncovce, což dokumentuje naše třetí pozice, která vznikla záhy. Tady vlastně vidíme, že skutečně ta kompenzace bílého za pešce je značná. Bílý má k dispozici C sloupec. Jeho jezdci stojí velmi dobře. A naopak černý nemá žádnou protihru a musí čekat, co se stane. Další kritická pozice byla zase za pár tahů. Vidíme, že posledním tahem ve C4 Anand napadl pěšce na D4 a na to reagoval Topalov chybně tahem jezdec E3. Lepší bylo zcela jistě zahrát tah jezdec G4, protože nyní nelze sebrat na D4 pro střelec A7 a bílý bude mít problémy na diagonále G1 A7. V partii se stalo, jak jsem již řekl, jezdec E3. A to vlastně znamenalo, že po braní na E3, dbere E3 a střelec F3, černý ztrácí toho pěšce na B6. Opět se přeneseme dál. A to již vidíme závěrečnou fázi partie, ve které měl bílý už rozhodující výhodu a udělal se soupeřem krátký konec. Sebral na D5. A nyní vítězí jeho pěšec B a aktivní král. Po B7 věžbe 8 přišlo král F3. Vysí pěšec na E3 a po D4 samozřejmě král E4. Černý ztrácí oba pěšce D4 i E3 a bílý snadno vítězí a po tahu král E4 se černý vzdal. Takže 1-1. Dalo se čekat, že by i třetí partie skončila výhrou? Tak to už jsem opravdu nečekal. No a pak jsem čekal, že remíza bude téměř betonová a tak se taky stalo. Uvidíme zahájení. Tentokrát Anand nehrál Greenfieldovou indickou. Bylo pro vás to zahájení první partie překvapením? Nebylo, protože Anand je hráč, který má velice široký repertoár a Greenfieldovou indickou několikrát zvolil. Měl tam brilantní partie, které dokázal černými vyhrát, takže to nebylo zas takové překvapení. Nicméně dostat, jak se říká na frak, už bude hrát černými opatrněji nebo ještě to někdy zkusí? Těžko říct. Ale možná se rýsuje jeho nová taktika, protože i v té druhé partii, i v té třetí partii se rozhodl hrát bez dám koncovku a možná tímto směrem se budou ubírat jeho další plány strategické, že se bude pokoušet hrát s Topalovem ne ostré pozice, ale naopak pozice klidné bez dám, ve kterých jako hráč, který je lepší v technice, by mohl uspět. Tentokrát se mu to podařilo. Ano. Pojďme se podívat. Byla rozehrána slovanská obrana. D4, D5, C4, C6. Je to velice pevné zahájení. A Anand tady soupeře překvapil, protože v pozici, kterou za chvíli uvidíme, v klasické pozici, ve které se hraje výhradně tak střelec B4. Hned to bude jezdec E5, E6, F3. Tak v této pozici místo toho střelec B4 zahrál tah C5. Je to vlastně tah, který vede do o něco horší pozice, do o něco horší koncovky. Je to tah, který několikrát hrál dokonce Vladimír Kramník s úspěchem. Tady slovo s úspěchem znamená, že se mu podařilo partie zremizovat, protože navíc tam černý nemůže skutečně pomýšlet v této variantě. A Anand teda nakonec koncovku úspěšně udržel. Podívejme se
co se stalo. To už vím, jak pozici vlastně bez dám, ve které má bílý lehký tlak. A ten problém střelce F8, který vlastně chrání toho pěšce G7, vyřešil Anand naprosto jednoduše, zahrál tah věž G8. Pokryl si pěšce a následně vyvinul černopolného střelce a pozici zcela vyrovnal. V té partii vlastně nebylo vidět, kde by Topalov získal nějakou konkrétnější výhodu. Podíváme se dál. To už máme pozici, ve které zahrál Anand přesný tah věž D8. A v dalším průběhu je to naopak bílý, který musí hrát přesně, protože pěšec C5 může být také slabý. Tady zahrál Topalov správně C6, věž D6 vykřičník. A pozice je zcela vyrovnaná. Tak. A ukážeme si ještě jednu variantu. Je to úplný závěr partie. Klidné partie, ve které teda černý dokázal neutralizovat výhodu bílých figur svého soupeře a po B4 už partii snadno zremizoval. Nyní dojde k výměně pěšců dámského křídla a jasné remíze. Tak. A partie skončila remízou. Remíza 1,5-1,5. Stav je zcela vyrovnaný a zase není vůbec nic jasného. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Trošku se mluvilo o tom, že Topalov chtěl porušit své vlastní oblíbené sofijské pravidlo a nabídnout remízu, ale nakonec ta partie skončila o několik málo tahů později opakováním pozice. Anand údajně, jak si možná i demonstrativně, ale možná je to jenom pověst a chuť novinářů najít nějaký špiček v té partii, vlastně tu nabídku demonstrativně přešel a sám začal aktivně hrát, aby stejně ta partie rychle skončila remízou. Teď se zeptám trošku jinak. Zatím první dvě partie úspěchy bílými, třetí partie stabilní černá pozice. Uvidíme někdy útok černými? Někdo dokáže zabodovat černými vyhrát? Je to možný v zápase, který hrál Anand s Kramnikem předloni. Tam se mu povedlo několikrát černými zaútočit. Takže všechno je možné, ale já si myslím, že Anand skutečně respektuje tu dynamiku, tu sílu Topalova v ostrých pozicích, tak bychom spíš řekl, že se bude snažit hrát černými při zdi a naopak Topalov černými hraje takové systémy, že si myslím, že i tam se bude snažit spíše o remízu, než o to, aby předváděl nějaké útočné choutky černými figurami. Ovšem samozřejmě je možné, že pokud bude stav zápasu nepříznivý pro jednu ze stran, tak potom budou hráči vynuceni hrát ostřeji černými. Teď se zdá být Anand na koni. 1,5 bodu ze dvou partií. Když použijí tenisovou terminologii, tak zahrál rebreak, vzal si zpátky svoje podání. Je to psychická výhoda velká? Tak určitě je to výhoda. Po té první partii jsem si říkal, že to bude mít Anand hodně těžké a naopak po druhé a třetí partii vidím, že to možná bude mít těžší ten Topalov, protože Anand teďka asi našel nějakou správnou taktiku, zahrál ty dvě partie velmi zkušeně a uvidíme, jak na to Topalov bude reagovat. Přesně tak, uvidíme. Uvidíme další dvě partie, zatím se ohledneme v pátek. Mimochodem v pátek uvidíte také běžné vysílání našeho magazínu v šachu, kde se budeme věnovat kromě mistrovství světa i dalším událostem. Pane Konopko, já moc krát děkuji za návštěvu u nás ve speciálním v šachu a těším se zase někdy na shledanou a přeji vám hodně zážitků mistrovství světa. Děkuji, na shledanou. Hodně zážitků také vám. Sledujte světový šampionát. Na shledanou.